Ahoj, vítám tě opět na kanále AgroRacuel u dalšího videjka a dneska se kouknem na to, proč jsem si pořídil pevné složky. Takovou obrovskou první výhodou je to, že máte všechno pohromadě, nemusíte nic hledat a barevně to máte krásně rozstřízený. Takže hnedka víte, jaká složka je na co a co si řekneme za ten život, kolikrát nazbíráte dost papíru. A další výhodou je to, že máte krásnou složku, do které vlastně má ten pevný obal. Takže ty papíry se neponíčijou, ještě ten papír samotný je v bílým průhledným obalu, takže se od ničeho ani neumažou, dále se nepomačkají a můžete kdykoliv tu knížku otevřít, vytáhnout pohodlně z toho ten papír a zase ho vrátit. Každou složku mám pak popsanou, ještě abych to bylo přehlednější. Například jednu složku mám osobní, další mám do školy nebo či do práce a tu třetí mám pak dále na nějaký úřady a další dokumenty. Či i například zdravotní složku. Já tady ty složky jsem si založil po tom, co mě prostě jednoduše ztratili nějaký dokumenty. Proto i poslední dobou si ty dokumenty nechávám na e-mailu a nebo pak vlastně tady ty dokumenty si ofotím například na nějaký disk nebo prostě na nějaký úložiště. Jednoduše pak si můžete spojit různé věci dohromady, můžete všechno různě dohledat a je to prostě šikovný. Já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, taky proto nezapomeň dávat odběr, komentář, palec nahoru a u dalšího videjka zatím čau.